Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska zase teda vlog. Řekla jsem si, že když jsem doma teda sama, tak můžu vlogovat, mě to totiž hrozně baví, takže se aspoň trošku vyvloguju. Já to musím umýt, mám to takový. Já to mám, jsem tenhle, tyhle nějak poslední 2-3 dny nosila tyhle vlnky. No. Teď jak jsem nemohla, teďka úplně přesvítila, bílá. Všichni se mě furt ptají, jestli mi není náhodou špatně. Protože jsem hrozně bílá, říkám, ne, jenom už nemám sluníčko. Takže proto. A teď si jdem teda na oběd. Dělám naložený půček česneku a paprice, to je tak strašně dobrý. Ještě to hezky zapalené. Mamince. Mňam. To je prostě naprosto výborná věc. Na chleba úžasný. Teď celý den brčí nějaký traktor, nevím. Takže takhle to nějak vypadá. Je to hrozně dobrý, strašně mi to chutná. Mňam. A pustím si k tomu The Originals. Nedokoukala jsem ještě první díl série, tak teď ještě už je i druhý, takže kouknu na oba asi rovnou. Já se pak nemaluju, nebojte, já totiž plánuji ještě točit nějaký jako video, takže se omlouvám, že vypadám trošku děsivě. Tak už se mě nemusíte aspoň lekat, už jsem teďka dotočila další podzimní líčení a stahuju si teda teďka film V hlavě, který mě hodně láká. Já ráda animáky, hrozně moc, až moc, možná. Víc než filmy, já mám nejradši animáky prostě. A stahuju si teda V hlavě, ale v angličtině teda, s titulkama, mě to nevadí. V češtině to ještě nikde není, tak aspoň v angličtině. A než se mi to stáhne, tak teda ještě dokoukávám The Originals. Jenu, dej. Nechci o něm. Jdu koukat. Teda koukám na hlavě a zatím teda se mi to líbí, jsem někde, no, kousek za půlkou a zatím je to docela dobrý. Docela sranda, no sranda, ale jo, jako líbí se mi to. Já se teďka kafíčko, měl jsem toustíky a to teďka asi dokoukám, pak budu muset jí asi zatopit, vůbec se mi nechce. Ale tak. Ale jo. Protože už je to docela zima. Takže už půjdu tam se jít na to pěkno. Tak mám dokoukáno. Film se mi teda líbil. Jenom teda, já nevím, já fakt já nemůžu koukat na nic. Já u tohohle brečela. No. Jsem cítila. Proto nekoukám na normální filmy a radši jenom na ty kreslený, protože i u nich brečím. Úplně normální, jo? Naprosto. Kdo to má taky? Prosím, teď jsem sama. Řekněte mi, že to někdy děláte taky. Ať nejsem úplně takový jako mimo, jo? No, teďka, no, 3:15. No nic. Jde se topit. Ježiš. To je to zatím. Tak jo, ať tu máme teplíčko. Tíhle kosa jsem prosím na zahradě objevila ještě naše malé ostružiny. Jsou úplně masivní, vidíte, oproti mýmu nechtu. Jsou fakt obrovský a jsou strašně dobrý. Mňam. Jsou fakt výborný, ježiš, to jste není. Zenku, ještě tam přežili. My máme letos nově tady ten nějaký keřík tady těch malino ostružin. Jsou fakt veliký, šťavnatý. A až koncem léta začaly takhle hrozně plodit. A ještě ty tam jako pořád nějaký jsou. Byly asi poslední, no, ale jsou fakt úžasný. Zatopeno mám. Já myslím, že to hřeje. Ha, hřeje. Úspěch. Jsem dobrý pyroman. A teďka asi půjdu napsat nějaký článek. Asi jo. No, chtěla jsem napsat nějakou recenzi. Nebo něco, co už dlouho třeba nebylo. Jo, myslím, že dám recenzi, mám toho připraveného teďka právě hodně, takhle na psání, tak vidíme,
Jinak mám pro vás připravenou giveaway, protože vám chci udělat prostě radost. Takže, nevím, tak za 2 týdny se možná můžete těšit teda na giveaway. Už mám pro vás něco vybraného. Tak to se vám to bude pak líbit. No, a já jdu teda nafotit teďka něco a napsat článek. Já jsem teďka si objednávala se nějakou kosmetiku a tentokrát čistě něco na rty, protože jsem chtěla vyzkoušet třeba něco i levného a tady měli věci v akci a všude jsem na to slyšela samou chválu, zase tady na tu značku, tak já myslím, že to bude snad v pohodě a je to teda Jordana a objednala jsem si právě tam nějaký, mně se nic ostatního nelíbilo, ale ty rtěnky prostě vypadaly vážně skvěle. Jsem si objednala, tady byly v akci nějaký tady tyhle dvoje. Jako ten obal nic moc, jo, ale co jsem koukala, tak barvičky mají fakt pěkný a vidíte slevněný jako, no tady teďka to zrovna v eurech. Ale jinak byly právě za 25 korun, takže jsem si tady nějaký 3 vzala a pak jsem si vzala nějaký tušky na rty. Takže uvidíme, co z toho bylo za barvy. Jako tady z toho moc nepoznám, tady z té čmouhy, jako jo, ale tak snad jsem se trefila dobře. No, brala jsem hlavně nějaký fialový, růžový, nahnědlý odstíny. Určitě na nic červenýho, oranžovýho, aby mi to hlavně sedělo, takže by to mělo být snad v pohodě. Doufám. Tak uvidíme, až to přijde. Určitě natočím video nějaký rozbalovací. Pardon, že jsem taková trošku negroidní, ale už tady mám jenom taky kolempičku. Jinak nic. A já teďka nakrmila pejska kočku. Pověsila jsem prádlo a zase jsem si dala tady ten chleba s tím masem. On je hrozně dobrý. No, pustím si Sheldona asi. No a tímhle se s váma asi teda už dneska loučím. Už nevím, co bych vám víc povídala, nevím, jestli tenhle byl vůbec zajímavý asi. No, zase bude sekce o ničem asi. No ale tak doufám. Ale říkali jste, že vás vlogy baví, tak mě taky baví točit, tak si takhle vzájemně vyjdem vstříc. No a tohle teda z dnešního vlogu všechno, mějte se krásně a zase příště, ahoj.